Tak, borci. Máme tady další let's play. Ty jo. No a máme tady, ty vole. Máme tady... No víte, co tady máme? Clash of Clans. A já už jsem to, ty jo, asi... 2 roky nehrál, tyjo. Kurník. Very high. Hele, když mám very high, proč se to nezměnilo? No, to je jedno. Jak se lokovala... Obrazovka, tak pozor, obrazovka je lokla. Kurník, oni tady toho změnili. Co to je? No, to je jedno. Zkusíme jít podle toho... Jak jsme vždycky šli. Co se dá z tohle sestavit? Asi nechci. Chci tady tohle. Kurník. Pozor, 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 all items, kde jsou boty? Boots? Tak boots nemůžu, no, tak to je jedno. Kurník, to bude fail. Kde je mapa? Tak jdem. Třeba co kreten chce. No, že by se ta grafika za ty 2 roky zlepšila nějak, to teda nevím. Zařízení, já si tady musím trošku stlumit. Lolko. To bude fail. Zrovna, jestli se mi podaří tady, tyjo, nějakou lamku vůbec někdy sundat. Někdy bychom mohli dát taky do tu, tyjo. Se to hraje. Kurník, je to možný? Ty ikonky vypadají úplně jinak. Kretení. Thank you.
odborník u toho Malefic Vision je důležitý, že skočí na další šašky, protože když přeskočí, tak vám dá nějakou manu. On je více mě ten Malcahar bez many úplně samozřejmě na hovno, že? Tak pozor, tak si nasbíráme manu. Jo, tak, ale jo, skočila. Manička skočila. Ty, to je taky lamacký, že vidí, kolik má many. To taky nemělo být, ty jo. V podstatě. Šli dva na střed, ty okreténi. Hej, to jsou takový děcka, ty jo, tady v tom chatu. Zlatá dota v tomhletom. Kurník. Mánička by se mi hodila. Hlavně, ty jo, manu. Kolik stojí Malefic? Ale už by se dal dát honem, honem pro tam. Super. Hele, to jsou Poláci v chatu, ty lamky. Myslím, že tak kolik vyhráváme, nevyhráváme, tyjo. Ona věžičko, per to do ní. Tak schválně, kam to skočí, no, skočilo to tady na šašky. To jsou kreténi, ty vole. Až to bolí. Tohle za zrůdu, tyjo. Ne, to nestihnu, kurník.
Ty jo, hej, to už... Tam tu dole tu krávu sundat. Ano, tak pojďte, pojďte, já vám dám ultinu. Kde dáme, přilákáme je. Kurník. No, ale 100 sekund to jde. O ne, manu. Tyjo, co... I tak cípne za chvilku, tyjo, to vám říkám. Lama. Skoč. Ty jo. Malefic teda zrovna je přeskočila. 2000, co s tím? Co si můžu koupit? Co mi doporučíte? Ability power. Tak já bych si koupil knížečku. Tak určitě ještě tuhle tu svini. Tak to vyhrajeme, ten ti kretení se snad dostat od Pildarius. Aha, tak to u nás je šešek odpojil asi. Ty vole. Co bys dělal, ta knížka, cooldown reduction. Tak jo. Přeskoč. Jo, super. Kurník. Takhle se to hraje lámky. Taky kreten, ty už je zdrhnul hajzl. Ale vidí, já mám nějaký, ty jo, on taky skilly nějaký, že? Úplně zapomněl. Kurník. To prosarem.
tak co si můžu koupit za hovna, hej? Já bych potřeboval nějaký ty boty, ne? Sorcerer shoes. Co jsem to chtěl tady s tímhle? Tak jo, borci, tak to proserem, protože to jsou lámky, tyjo, když se jako podíváte, tyjo, já jsem to nehrál prostě 2 roky, já mám podobný score jako tady nějaký Nidalee, tyjo, kretén, co furt někam skáče. No jo, srad na vás. Ještě, že mám 3 monitory a můžu během toho ty očumět na Facebook. Tak jdeme si nahrabat. Nahrabat! Ty, a to mi nevyšlo. Tohle mi vyšlo. A teď si tady sundáme tuhle tu krychlici, tyjo. Posranou. To proserem. Kurní, kdo mi tady píše, já zase nevidím na minimapu. Tam nejdu, tyjo, to bych se posral. Ale jo, tak tam jdu, no. Myslíte si, že tam mají Varda? Tak jdem na vrch. Tyjo, ty kráva. Já to vím, že musím jít do středu. Pozor, nejdalý lámka. Trošku to tady... Jakože pušnám. Takhle se to dělá. Já ti tam nejdu, ty jo, má to defenduj, kreténe. Celý žavý tam, ty jo, půjdu za tebou. Já si koupím tohodle toho, nebo si mám koupit knížku. Ty taky celý nějak změnili, to ve středu to tam vymlátěj, tyjo, celý. Proč jsem si nekoupil ty boty? Zrušující.
Tak jo, tak lampky se surrenderovaly, no. Kreténi, ty jo. Jo, tak jo, tak tady máme lec.